Kdesi v České republice si dali do staveníčku naši nejlepší sportovci. Dochází ještě k drobným úpravám, k drobnému rozcvičení, naplánování trasy, utažení bot, pití podpůrných nápojů a zapínání kombinéz. Ještě drobná rozcvička. Pojď mi do roštěpu, perfektní. A může mít na to, a tady je máme, to jsou naši hrdinové dnešního dne. Je jich opravdu hodně, jsou opravdu odvážní a odhodlaní splnit svůj úkol. A už jsme na startu a vyrážíme. Oj, někdo se nám zasekl, ale dochází k nepříjemnému souboji. Jako první vyjíždí ten s červenou botou. Za ním jde blondýn s červenou botou. Potom blondýn bez boty. Ještě drobná akrobacie, aby divákům ukázali, jak se na svých bicyklech naučili. To jsou chlapci. Šlapají do pedálu, poskakují, jsou s kolem zžití jako nikdo. A už je odstartováno. Jako první vede voják v bílém tričku. Za ním druhý voják v bílém tričku. A opět voják v bílém tričku. A teď je tu náš závodník v černé kombinéze. Chlapci jsou dobře nalazení. Mají závodění rádi. A už nám chlapi šlapou do pedálu. Každý z nich chce být první. A máme tady první trhák, tak do toho šlápně ať kousek světa z Jakubu Antlovi pod Čepicí. A pozor, jedem cestou, necestou, polem, nepolem. Cesta se nám změnila opravdu v dramatický úsek, ale chlapci se nevzdávají. A teď jsou na konci světa. To nikdo z nich nečekal. Neví kudy kam. Kontrolují si své navigace, ty ovšem mlčí. Bohužel se dostali do území masožravých raků a leknínů, tak snad ještě poslední fotky pro jejich rodiny. A už tady máme vítěze. Není to nikdo jiný než Jakub Antel, který si jako první na světě registruje a jeho partnerem se stane kdo jiný než Škoda. Bohužel vzhledem k tomu, že se chlapci ze svých cest už nikdy nevrátí, Jakubu Antlovi připadá těchto 6 fantastických aut, které musí do konce svého života mít a obhospodařovat. Hodně štěstí! Škoda. Simply clever.